Natáčení pravidelných ohlasů po zápasech Bílých tigrů v Home Credit Aréně se občas neobejde bez humorných scén, které by jinak fanouškovi zůstaly ukryty. Poslední den v roce je tradičně příležitostí vytáhnout některé z veselých příhod z kabiny na světlo světa. K tradičním týmovým bavičům přibyl letos Vladimír Svačina. Své by o tom mohl vyprávět Vláďův soused z kabiny Honza Ordoš. No, tak já si myslím, že jsem... I když jsme věděli, že nám to tolik nejde, tak prostě... No, tak... Ale jsme zaslouženě vyhráli, no. Ve stínu kamery se muž s 13 na zádech stává postrachem spoluhráčů. Jana Stránského zaskočil, když se nečekaně ujal role reportéra. Já bych tady měl jednu otázku na Honzu ještě. Chtěl bych slyšet, jak se cítil dneska před zápasem. No tak já jsem tady trošku jako nadával před zápasem, protože puk mi neseděl při rozbruslení. Led nebyl taky zrovna ideální, dres jsem si musel zmenšovat pomocí pásky, protože mi byl velký. Asi začnu nadávat každý zápas. Takže příště, až budeš zase nadávat, tak víme, že budeš dávat góly, jo? No, tak já jsem takový spíš sváteční střelec, ale tak dneska se to povedlo a jsem rád, že takhle dopadlo. To mohutného Lukáše Vantucha jen tak něco nerozhodí. Stoický klid zachoval, i když na něj létali spoza kamery třešně a ještě si u toho zpíval. Jsem rád. Jsem rád, že jsem... Nadechnul tu atmosféru. Tím to končí vám. Nebaví. Každé interview s Lukášem Krenčelkem slibuje neobvyklý zážitek. Tak to svérázně pochválil čisté konto Janka Lašáka. A Janko konečně začal chytat, no. To vystřihni, to je hezky, no, mohl by to tak do repre pauzy uzavřít, ať jako, ale může to říct před zápasem, ať nemusíme zbytečně jako bránit a tady to, no. Radim Šimek je pohotový nejen na ledě, ale i před kamerou, zvlášť když si ho dobírá kamarád Michal Budýř. Já bych se chtěl zeptat, jak to je těžký trefit z půlky do prázdné brány. No tak samozřejmě není to jednoduchý, že jo, ale tak jako, když to pilujete každý trénink, tak to tam pak spadne. Děkuju. Jaroslav Vlach si v minulé sezóně vydobil respekt. V té nové zatím soupeři ranám jeho pěstí unikají. Všiml si toho i kapitán Branko Radivojevič. Naši chalani se dobře do toho postavili a akurát Jarda si tam nikoho nenašel, takže... Ale ne, super. Poslední slovo roku 2016 nemůže mít nikdo jiný než zástupce fanoušků. Vítězku letní fotosoutěže Adélu Grušovou zdánlivě jednoduchá otázka naprosto rozhodila. Představa, že musí vybrat jediného hráče ze zlatého týmu, u dívky vyvolala roztomilou paniku. Váš nejoblíbenější hráč? No, to je těžko říct, ale nevím. Něco rychle, nevím. A ne, jak dostat respondenta do úzkých, jo? Nikoho neurazit. Tak můžete zvolit třeba jednu pětku celou. Tak samozřejmě první pětka, že jo? Protože prostě, ne, já věřím fakt celému týmu a myslím si, že všichni jsou dobrý a nerada bych někoho urazila.